Takže mám 11.1, vůz 1624, 1625, tady se opravdu, to je trojek, jo. A říká mi dopolední řidič, ještě druhý kolega, že tady je taková speciální závada dneska. Že když si otevřu dveře jenom pro sebe, ty první, třeba na výjivce, řekněme třeba takový Mendlák, nebo tady v Řečkovicích, jo. Když se otevřu, a když je potom zavírám, jo, jdu si hodit výjivku normálně, jo, přestavit, jo, jak to děláme. Tady zrovna vidím Vario Líno. Takže, teď jsem si šel jako hodit výjivku, vracím se do vozu. Samozřejmě ve vlastě všechno tohle stojí. A dveře zavírám, protože ničím jiným se nezavíral ty první dveře. Tak to udělá, nejen, že se zavřel té první dveře, ale otevřel si normálně dveře vzadu. Jo, to bylo vidět, jak já cvičím. Takže to znovu udělám, otevřel první dveře. Teďka jako cestující, který jede, prostě se zachlo vystupovat, tak si zmačne tlačítko, můžeme to udělat, aby to bylo vidět názorně. Tady jo, udělal si předvolbu, tak jak jsou lidi zvyklí. A já na té výjivce prostě udělám to, co mám, nastoupím do vozu, zavírám dveří, jo, tlačítkem, dveře se zavírají, tyto, a další dveře se otevírají. Je úplně naprosto šílený. Takže asi říkala mi ta jediná pomoc tady, když to takhle otevřu, ty první dveře a potřebuji zavřít, aby se mi nevěděl ty další, tak dělám zase předvolbu. Takže tady platí jedině, udělat to velice krátce, aby to nám prostě zacvičilo. Ale stejně tady to tam ty lidi u dveří vyleká, jo? Takže to zmačku velice krátce, co to udělá, sledujte. Jo, tam to nám prostě zacvičilo. Zacvičil, takže napíšu to tady dál do těch závad, že se to týká prvních dveří, při otvírání prvních dveří a ty další, když se to podrží díl, to zavírání, že se můžou odehrý všechny. Tak. Takže zase pěkná kuriozitka. Budou mi to spravovat a řešit na vozovně.